Tak já bych si dal želví polivku. Já mi nežeru. A potom šatoblio. Držte si koule! Zdarec ranec, dámy a pánové, dneska vás vítáme u speciálního unboxingu, mého prvního unboxingu na tomhle kanále. Vítám vás Peťko. A Stan. Dobrý den, přejem. A dneska si rozbalím velice známou věc, kterou jste určitě viděli u spousta youtuberů a nikdo pořádně neví, jak se tahle věc nazývá. Někdo tomu říká hoverboard, někdo balancing v heels, vole, nebo mini segway. No, já tomu budu asi říkat mini segway, to je tak akorát. Ano, to se lehce pamatuje. Co, Jirko, rozbalíme to. Jasně, kámo. Vez tak tomu kamení, ty vole, nebo ty by tam bylo nasrané. Tenhle mini segway mám ze stránky, kterou najdete v popisku futureboards.cz. Každopádně, kdo byste měl zájem, třeba na Vánoce, mrkněte do popisku, tam to všechno máte. A já si myslím, že bychom se mohli pustit do rozbalování, že ano? To bude velmi zajímavé, Petře. Tak. Tak to projedeme. To bude nadíl jako dneska, no. Začni. Ostrý, ty vole. Jako břitva, Petře. Ty, kdybych tě pichl pod žebro, vole, tak než vykrvácáš, tak si můžem pokecat. Dobře. Mám to začat. Ale hlavně nepoškrábat. Dobré. A jedeš. Máš píču. Jo, jde to, kam. Jde to. Ty vole, už je po něm, vole, už tam jakési káble. Já jdu prvá po povrchu jenom. Je tam něco. Doraž to. No je tam jakási škatula, ale jestli je to fejkové, to nepoznáme jako. Běž a doraž ho! Píču si, kdy to zavírá ta rybka, ty vole. To je rybana, vole. Kdy jsi to kurva vyhrabal, tak už. To je, vole, jakási dámy a paní, nějaká reklamní a to, že na firmu, která je z Hodonína, už asi neexistuje. Žádno zrušená, ty. Tak a tenhle se jmenuje Smart Balancing Bell. Oh man. Je smart. Tak to z toho vytáhnem. Jo, tady je, počkej, tady je růčko. Ježišmarja. Tam je aj taška. Tam má taškařici. No to je pěkná taškařici, já teď jsem s tím úplně pohl. A toto už nemusíme řezat? To už bude. Taškařici nechám tu. User manuál. Wow. User si. Ty kokos, to je na dálkové ovládání, kámo. Hovno. To normálně, vole, můžeš zamknout jak auto, normálně, když je. Myslíš, že když to nechám na parkovišti, tak to nikdo neukradne? To nevím, ty vole. To je jen český. Tak já bych si dal želví polívku. Já mi nežeru. A potom šatoblio. Tady je normálně nabíječka. Tady káblík od toho, ještě do toho montu. Trafo, nebo co? Mike Traffic. Zateplování. Ty vole, fakt to tam je, kámo. Oblion. Ale špinavý jak prasy. Ty vole, to je zalískané jak hajzl. To je jak činka, vole. Z toho cítím moje ryby, ty vole. Já cítím ty otroky, ty vole. Z činky, ty pičo. Necítíš rybinu? No ryby. Jo, ryby. Úplná rybina, hoši. To je rybina. Regulérně. Zamrdané klika od koupelky. Podle mě, vole, když jsou tady tyto světla, ty mají být vždycky vepředu, to jsem viděl na videa. Šidlomet. Zatočit jim jak s Beybladem. Tady máme. A safra. Tady se to nabíjí a tady se to asi zapíná, dívej. Asi jo. No to nemluví. Uši, to je na, úplně na fulko. Prozmuš. Pípa to umí. Ty vole, na to můžeš, tóny, na to můžeš skládat beaty, vole. Bum, bum, čt, bum. Jo, myslím, že to stačí dneska, co? Já myslím, pro začátek. Tak na to sedeme, konec videa, čau. Čau, čau. Tak, historicky první držkopád Peťa na novém hoverboardu. To není hoverboard! Vidíte, že by to snad lítalo při jízdě? Nelítá, proto to není hoverboard, no prdele, to se jmenuje nějak jinak. Tady jsou zde nové bagančata. Moje pracovní šus, abyste viděli, že nenosím jenom bílé. To je dobrý balance. Jak šéf! Kokos, jinak s tím balancuješ. Hezky, ne?
To je jinakší tanec svatého Víta, ty vole. Předvádíš, Petře, ty vole. Seď blbneš, ty vole. Jezky ne. Píkni si do gatí. Jo, kurva. No? Vůbec nevím, kterou točím, kámo. Vůbec neposlouchá, ty vole. Dobré. Protože jak to mám zastavit, ty vole. Už byl moc do smyku, ty nic, dámy a páni, to by bylo pro tohle video asi všechno. Kdo byste chtěli zakoupit, třeba na Vánoce, v popisku máte odkaz. Já se s vámi loučím, i tady se Stenem. Ahoj.